Byť vám to dokoukám až do konce, vyplatí se to, věřte mi. Čau, vítám vás u tohohle videa a dneska tak si řekneme, jak si začít v GTA Online. Hnedka na začátku, když se spawnete, jako když si založíte novou postavu, tak hnedka budete mít u sebe pistolku a takže s jednou pistolkou toho moc neuděláte, takže musíte si buď vydělat peníze, pokud to nebudete mít žádný, ale to si nejsem jistý, protože nějaký máte a pojedete do Ammunitionu, kde si koupíte tuhle zbraň a ideálně Granate Launcher. Pokud budete mít nějaký peníze navíc, tak si na tu zbraň kupte hlavně tlumič a jo, to budou na začátek věci, které vám budou stačit. No a na začátku rovnou můžete jednoduše i získat 25 000, 250 000 a to tak, že si získáte Navy revolver, který se dá získat hnedka jako ze startu, z začátku. A to je, že dojedete na tohle místo, tam vyfotíte ruku a pak budete prostě fotit jiný další místa a pak jenom na konci zabijete jedno týpka, z něho dostanete revolver a s tím, když zabijete 50 lidí, tak dostanete těch 250 000. Jo, po případě tak se podívejte nějaký video, jak to udělat, je jich poměrně dost a jsou i český videa. A jo, další, tak co budete potřebovat udělat, nebo co byste mohli udělat, když budete mít ty základní peníze, tak vydělat si ještě víc, takže ideálně můžu doporučit buď jet k Daxovi, udělat mise, který jsou trošku složitější, ale ne až zas tak moc. Ale jo, dají se zvládnout, dají se vydělat v jednom člověku. A sice ze začátku za ně dostanete jako 20 000, myslím, za jednu misi, ale jelikož když ji budete dělat poprvé, tak dostanete nějakých bonus 50 000, takže nějakých 70 000 za jednu misi a to jsou poměrně dobrý peníze. Dá se to udělat během chvíle a můžete si na to pozvat i jinýho kamaráda. Další možnost, jak si vydělat peníze, tak je z bunkru, ale s ním se teďka nejsem jistý, protože někdo tak ho má odemčený a stačí si ho jenom claimnout a když ho budete mít, dejme tomu prostě zamčený, tak si ho nekupujte, na začátku vám to bude k ničemu, stojí to něco přes 1 000 000 a nevyděláte z toho, potřebujete ten 1 000 000 právě že spíš na jiné věci. V bunkru máte peníze udělaný, jakoby můžete získat tak, že budete buď kupovat a prodávat supplies, což je zbytečný a zdlouhavý a proto radši doporučuji vzít si tohleto auto a když to odvezete, tak dostanete 50 až možná třeba i 100 000, může se taky stát a odvezete to do Ammunitionu a za to dostanete ty peníze. Nesmí vám to samozřejmě nikdo zničit, což je na nic. A to se dostáváme k další věci a to je, že byste si měli pořídit VPNku. Ideálně dole tak budete mít odkaz na Proton, což je jedno prostě VPN, která vám dokáže přesměrovat počítač z jedné části světa na druhou část světa. A je to z toho důvodu, že když si to stáhnete, tak budete moct udělat to, že když ho zapnete nebo vypnete, tak se vám odpojí hráči ze serveru, nebo vy se jakoby odpojíte jim, ale pořád zůstanete na tom, protože ta hra si bude myslet, že už jste se odpojili, ale zároveň si myslí, že jste kýkli ostatní hráči, prostě je to takový bug a budete sami na té season, což potřebujete a je to poměrně dobrý, dá se to využívat i na jiné věci. Další, co s ním můžete dělat, je, že můžete jezdit do kasína a zatočit si kolem štěstí, případně ještě si dojít takhle k téhle pani a vzít si tam 1000 každý den vždycky po 24 hodinách. Je jasný, 1000 je jako nic, ale na začátek tak na náboje dejme tomu, tak je to poměrně v poho, ale
Jo, nemusíte proto nic udělat a když už tam prostě jdete, tak stejně jak točíte tím kolem štěstí. Další, co je dobrý zmínit, tak je, že každý den tak jsou double nebo triple RP a money, což znamená, že si můžete zahrát prostě minihry, kde si vyděláte takhle víc peněz, než byste si normálně vydělali. Dostanete třeba z toho, dejme tomu 50 000, když vyhrajete třeba 60-70, jo, dá se z toho vydělat. A další, jak si můžete získat prachy, tak je, když otevřete mobil a najedete si o jedno poličko nalevo, tak tam budete mít kolonky a můžete si vybrat, jestli si chcete vybrat nějakou misi, že si zahrát nebo něco takového a připojíte se k nějakému hráčovi. Úplně to nedoporučuju, protože potřebujete schopný tým a většinou jsou tam prostě mise, kde to člověk může kazit a není to úplně nejlepší, ale je to možnost. Další, co je dobrý zmínit, tak je mod menu, který otevřete Mkem a pomocí mod menu si můžete změnit oblečení nebo si můžete zavolat auto a jak už jsem zmiňoval tu kosatku, kterou potřebujete na to, abyste mohli spustit Cayo Perico a vydělat z toho ty miliony, tak tu si pomocí toho můžete zavolat a nemusíte k ní potom plavat. Stačí si normálně jednoduše tam zvolit, že chcete, aby vám přijal loď a pomocí tý se můžete dostat na tu ponorku. A jo, to je asi z dnešního videa všechno. Díky, že jste se koukali a vidíme se příště. Čau. Očividně jste uposlechli, že se máte dokoukat až nakonec, co? Jo, podle mě většinou už to teďka jako před chvíli vypla, což je pro ně smůla a mám pro vás soutěž, když do chatu, do komentářů dolů napíšete nějaký emoji, který souvisejí s Cayo Pericem, tak Cayo Perico připravím a zahraju ho s váma, pomůžu vám získat těch 2 200 000, jo, a pomůžu vám prostě získat tu kosatku, abyste si mohli vydělávat takhle ty peníze. Jo, takže tohle je už reálný konec, díky, že jste si koukali a vidíme se příště. Čau.